Magdalena Plášková, nejlepší hráčka dnešního utkání. Magdo, dopadlo to prohrou oproti včerejšku, jak se tobě hrálo dneska? Nehrálo, myslím si, že celkově jako týmu se nám nehrálo úplně nejlíp a o tom potom svědčí ten výsledek a mě individuálně udělala jsem tam pár chyb, který bych radši neudělala, ale to už se vzít zpátky nedá. To skoro dopadlo skoro obráceně. V čem vidíš ty rozdíly oproti včerejšímu zápasu? Myslím si, že oproti včerejšku jsme dneska hodně méně drželi balón a nebyli jsme tak dobrý v proměňování šancí, které jsme měli, to se pak na těch gólech projeví. Teď vás čeká začátek ligy, potom v říjnu EFTčko. Na čem teď budete v reprezentaci pracovat podle tebe? Myslím si, že se v reprezentaci bude pracovat pořád na tom, na čem se pracuje od začátku. Je to krok za krokem, staví se nový tým, víc do systému a celkově myslím, a potom v klubech asi hráčky budeme všechny pracovat na individuálních dovednostech a kondici.